program. Plném obsazení, tedy 11 členem, zasednul 12. listopadu Akademický senát Fakulty stavební Vysoké školy báňské technické univerzity Ostrava, aby zvolil nového děkana. Do druhého kola volby postoupila s celkem 3 kandidátů stávající děkanka profesorka Daria Kubečková a vedoucí katedry konstrukcí profesor Radim Čajka. Výsledek druhého kola volby, kandidátka paní profesorka Kubečková, počet hlasů 3, profesor Čajka, počet hlasů 8. Profesor Čajka tak bude v následujících 4 letech řešit problémy se stále se snižujícím se rozpočtem. Propady samozřejmě studentů jsou poměrně velké a my se musíme tady vlastně v tomto kolektivu naučit s tím žít, jak se říká, udělat nějaká organizační opatření a samozřejmě pokusit se také získat studenty nové, pokud možno, abychom mohli naplnit samozřejmě tady ty naše cíle, jak už výzkumné, tak i pedagogické. Chtěli bychom navázat větší spolupráci s zahraničními institucemi, posílit výzkum a vývoj. Akademický senát je nejvyšším orgánem fakulty a má řadu kompetencí. K nejvýznamnějším patří jmenování i případné odvolání děkana, schvaluje rozpočet a poté kontroluje využívání peněz nebo určuje dlouhodobý záměr a jeho pravidelnou aktualizaci. Senát bude chtít, aby fakulta stavební rozvíjela všechny své aktivity vyrovnaně, rovnoměrně, aby po stránce studentů byl v maximální míře zajištěn přísun těchto zájemců o studium, dále ve vědě a výzkumu, samozřejmě, aby jsme pokračovali v nastoleném trendu z minulého období, s tím, že se zaměříme ještě více na spolupráci s praxí. Fakulta stavební sídlící v Porubě je jednou ze 7 fakult Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. V loňském roce si připomněla 15. výročí založení. Navštěvují téměř 3000 studentů. My budeme hlavně oni očekávat zlepšení mezilidských vztahů, které deklaroval ve své kampani, a také zapojení studentů do praxe a zapojení studentů do projektu, které nyní současně běží, a doufáme, že nějaké nové nastanou. Své první funkční období začne nový děkan Ostravské fakulty stavební profesor Radim Čajka 1. února.